Od druhé poloviny dubna by na Vsetíně měla odstartovat naplno jarní bloková očista postupně ve všech částech města. Už teď na začátku dubna ale začal úklid chodníků od kamínků a prachu. Stroje vyjeli a čistí ulice města od posypových materiálů. Co nás čeká každé úterý počínaje 19. dubnem, tak je bloková očista. Budeme začínat na Trávníkách, na Rybníkách, postupně Dolní Město, Horní Město, Sichrov. Přesný harmonogram, kdy se bude v úterý uklízet v té které části města Vsetína, najdou lidé na webu technických služeb. Celá ta bloková očista by měla skončit na začátku prázdnin. Součástí teda té blokové očisty by mělo být i na parkovišti obnova vodorovného dopravního značení, čištění kanálových pustí. Na konkrétní termín blokového čištění upozorňuje řidiče také dopravní značení. Technické služby slibují jejich umístění v lokalitě několik dnů před samotným čištěním. My dáváme značky tam, kde budeme blokově čistit, tak týden dopředu. A chtěl bych tedy poprosit všechny řidiče, aby ty značky sledovali a opravdu nám ty auta odstavili, aby nám to neblokovalo ty stroje, protože potom to způsobuje různé komplikace a některé místa nejsou dočištěny a čistí se ručně. V loňském roce blokové čištění proběhlo bez větších problémů. Jak to bude letos, se teprve ukáže. A to i proto, že situace s parkováním kvůli probíhajícím stavebním akcím ve městě není vůbec jednoduchá.